Dámy a pánové, dobrý večer. Vítáme vás tady na přestupu knihy Hejno bez ptáků. A dvě pivka, pánové. Na slávu a účet akademie. Franz postavil na stůl dvě sklenice. Díky, Franci, zvedl Markýz svou pintu. Připijím na prvandy a taktéž na den, kdy přestane štěpovat špínu z čističky. Franz se zakřenil a odkráčel k baru. Jsou to překrásné knihy, které vás ponoří do nejhlubších a přesto nejbližších stavebních kamenů, kam mnohdy ani paměť nesahá, tam hluboko, kam až se rozum stydí, ale přesto jej ho tam svádí. Obdivuji se Filipu Rouškovi skoro na každé stránce, jak umí pracovat s jazykem a s myšlením. Filozofie se zde líbá s dobrodružstvím, technika s básněmi, mystika s logikou, hnutí černé a bílé knihy, které jsou ovšem jen ne o černobílosti. Moc vám děkuji, že jste semka všichni přišli na ten křest. Pro ty, se kterými se neznáme, tak já jsem ten exot, který po nás lepcá v píčku. A ono je až ironický, že i když to trvalo tak dlouho, tak já nakonec až do včerejška jsem netušil, jestli tady ty knížky budou. A díky bohu to teda vyšlo. A za to, že to tak je, za to, že tady jsme, že to můžeme pokřtít, tak bych rád poděkoval pár lidem. První řadě Tomášovi, protože bez kmotra není žádný křest. Jirkovi. Jirka totiž nejen teda uvádí ten dnešní večer, ale zejména mi poslední asi rok dělal editora při všech těch přepisech. A já bych Jirkovi rád poděkoval za všechny ty nedocenitelné rady, které jsem od něj za tu dobu dostal. Oni byly skutečně nedocenitelné, protože on mi skoro žádnou nedal. Jirka vždycky přišel někam do hospody a říká, no ale to se musí přepsat. A to třeba půlka knížky, jo. A říká, no dobře, ale jako, jak, že? A Jirka říká, odej do Maroka, nechci o tobě měsíc slyšet. Tímhle způsobem, tím, že mi prostě dal ten prostor, že mi ukázal směr a pak mě nechal už zase jako klopítat samotnýho, tak mám pocit, že to opravdu fungovalo. A za to fakt děkuju, za ten prostor, který jsem při té práci jako dostal. Tak jo. Nemáš zač. Další člověk, kterýmu bych moc rád poděkoval, je ten, co cvaká s foťákem, Jakub Gruber. Jakub Gruber může za to, jak ta knížka vypadá. Jakub nejenom dělal vizuální stránky té knížky, ale taky dělal vizuály na Facebook, dělal plakáty do metra, který jste možná někdo zahlídli. A potom bych rád ještě poděkoval jmenovitě několika dalším lidem, bez kterých by to Hejno nebylo tam, kde dneska je. To je Renata Plíšková, to je Míša Lostů, to je Míša Černohorská. Já jsem měl někoho. Tak někomu se omlouvám. Plus jedna. Já si to spoznal s někým, budu muset vyříkat. Tak. A to je vtipný, to budu používat taky. Se rádosti vím. Evička Jilašová. Já se omlouvám. Věděl jsem, že vás je pět. Mě se občas někteří lidi ptali, jestli Hejno bez ptáků je autobiografie. A já na to mám jednoslovní odpověď. Naopak. Nino? Začíná to vypadat, že místo branou vyšší frekvenci lásky se nadále promíním vyššími frekvencemi sraček. Jediné pozitivum posledních 3 hodin je to, že už se nemačkám do vyšťáku s tímkou studie, protože jedu v prvním vagóně za lokomotivou, vyhrazeném pro policejní a vojenské účely. Na oknech a na dveřích máme mříže, takže se sem nikdo nedostane, ačkoliv se pořád snaží. Jiným výčet pozitiv končí. Tak, já přeju době, když se aby ti změnila život. Dobře, co vás myslím. Tvůj intelekt se dnešním dnem stává veřejným majetkem. Čemuž ti gratuluju a zároveň přeju, aby z toho přežil. Děkuji moc. Thank you.
že Filip tu kukušku dopsal, že on na ní pracoval hodně dlouho. A prostě on vlastně pracoval a zároveň psal. Teďka asi ty poslední 2-3 roky, přesně už nevím, jenom psal. A já jsem ráda, že to dopsal, protože se mu splnil jeho velký sen. Já musím říct, že to zrovna není jako by můj sen, aby on napsal knížku. Můj sen je, aby byl spokojený a spokojený s tím, co dělá a udělá. A už se těším, až jí přečtu. Jsem rád, že to nebyl jenom Kočkola, ale že jsem to skutečně dotáhl do konce, protože v nějakých fázích se mně zdálo, že píše nejméně 2 knížky, možná ještě víc, a že teď teda vlastně se z toho sice staly 2, ale je to 1. A už se moc těším, až si ji přečtu. Není normální, aby autor říkal, že tohle je můj editor a on pro mě udělal tohle a tohleto. Taky neukazujete, jako, jaký máte trávicí ústroj. Prostě chodíte a máte kůži pěkně zabalenou. Takže já myslím, že to jsou věci, které mají zůstat tajný. Můžu říct, jak jsem se k tomu dostal. A to začalo někdy v roce 83, když jsem stál na mostě Legií, který se tehdy jmenoval jinak, ale protože naši tomu říkali most Legií, tak já jsem tomu taky říkal most Legií. Plýval jsem dolů do vody a neměl jsem moc co dělat. A přemýšlel jsem, jako co se životem. A pak jsem si říkal, co kdybych já začal sledovat, jak se hejbou listy stromy, jaký jsou zvyky vody, a srovnal to třeba s tím, jak se srovnávají knihy v knihovnách a jak se lidi vyjadřují, třeba by se mi něco ukázalo. A v tu chvíli mi to tehdy přišlo jako tak skvělý nápad, že jsem z toho vlastně do dneška žiju. Protože jako pořád tu linku trošku sleduju. Nikdy jsem nic v tom smyslu nevytvořil jako dílo. Ale a ta cesta mě přivádí k různým věcem. A jedna z těch věcí je právě ta Filipova kniha. My spolu vlastně pracujeme už na tom rok. A tak vlastně ta práce na té knížce probíhala poslední 2 měsíce už jenom. Takže vlastně, ale prokousávali jsme se k tomu opravdu celý rok. To byla prostě jako rok plný jako, jo, hádek a diskuzí a nejen o knížce, ale vlastně i o tom, jak to má vypadat. A během toho se to celý rodilo. A během toho se vlastně vůbec rozhodlo, že to budou 2 knížky, že to nebude 1 knížka. Ona se taky během toho editovala silně ta knížka, takže to pro mě bylo docela složitý v tom, že nešlo prostě jako čekat. Prostě neměl text, který bych prostě jenom udělal do InDesignu a byl to hotový. A musel jsem opravdu jako jít s nima tu cestu toho přepisování toho textu. A sám jsem tu knížku 600-stránkovou musel číst jako 2x. Takže já mám skoro pocit, že pro tu grafiku, pro tuhle knížku by nešlo dělat bez toho, aniž by to člověk čet. To prostě... No to asi, teď to vypadá, že tady je hrozně jako, sice tam pentle, jo, ale opravdu až tu knížku budete číst, tak zjistíte, že jste plný různých jako úrovní kategorií, vložených do kategorií, je to vlastně takový inception, co říct. A to, že to jsou 2 knížky, to je jenom takový detail, ale v té bílé knížce tam jsou prostě třeba asi 4 kategorie sami v sobě. Vlastně otevřete tu knížku na první kapitole, tak zjistíte, že je otočená v 90 stupňů. A to je třeba jedna z těch kategorií, kdy my jsme strašně dlouho s Filipem hledali způsob, jak odlišit ty kapitoly, kdy mluví vypravěč jenom ke čtenáři a nevyjadřuje se vlastně vůbec k tomu příběhu. A teď jsme opravdu, to byl měsíc zkoušení různých jako verzí, až najednou prostě jsme to takhle otočili a vlastně nám došlo, že to je geniální. Že některé kapitoly jsou takhle otočený. Tyhle ty štáčci, to je další taková věc, ke který jsme došli po dlouhé době, který vlastně znamenají nějaký skoky v čase třeba, nebo, ale nemusí to být jenom v čase, i v náladě. A zbytek prostě si musíte už objevit co? Podle toho, co čtu, tak jako každou stranou to hltám a říkám si, jak je to vůbec možný, jako
že to všechno jako sedí a že ho to napadalo a že to dokázal napsat. A myslím si, že to asi má nějaký vyšší význam a jsem taková nedočkavá, že chci to dokončit, to čtení, že jako doufám, že to fakt bude mít velkou pointu a takže jako těším se, až přijdu domů a budu se číst. Já jsem tak šťastný. No, tak konec. Řekni, jaký jsi měl pocit ze křtu? Tak já nevím, že to je taková bublina, jako jo. To je, když člověk jako sedí ve skafandru prostě a dívá se jako ven prostě jako na rybičky, no. Tak jako tak já nevím, jak to vypadalo a tak. Jako já jsem, mě to líbilo, no. Já jsem tak jako mlhu před očima. No. Jako pocit z toho, že ta knížka je hotová, že jako tu bude pár lidí číst a tak, jo. No. Já nevím, já si to nedovedu představit. To je jako, to je pořád takový nějaký zvláštní. Surreální. Surreální večer to je. To jako, ty knížky přišly včera z Vimperka. No. A na paletách. A dneska se lepilo to do těch kazet, prostě, aby to jako, aha, aby to na večer bylo. Jirka se to lepil a do těch kazet. A někdy prostě ve 4 hodiny, jako to jsem teda jako opravdu doputovalo a prostě to jako se nemohlo stát dřív, jako jo. Po těch 12 letech tam prostě byly 2 hodiny rezervy, jako jo, nakonec. Takže, no, kouzlo všude. No já musím říct, že se mi málo kdy, nebo dlouho už žádná knížka nelíbila tak jako to, co se povedlo napsat Filipovi. Je to jakoby zajímavý snoubení, relativně hluboký reflexe filozofický naší doby s krásnou literaturou, takže Filipovi opravdu gratuluju, myslím, že ta knížka bude mít úspěch nejen v České republice, ale co bude v mých celách, se jí budu snažit doporučovat i v zahraničí a doufám, že i čtenáři si užijete stejně tak jako já. Hezký čtení.